náš hotel. Stanice metra Saint-Gelert. Vystoupili jsme z metra a před námi jsou Gelertovy lázně. Toto je hotel Gelert, ale někde jsou zde i lázně. Zelený most Svobody. Gelertovy lázně jsou zde za rohem a je to tady cítit, teda ty lázně. Taky zkažený vajíčka tady mají. Socha Ištvána. Sent, to by mohl být svatý, ne? Jeskyní kostel. Joj, Budapešť. Nebo před náma je Pešť. My jsme v Budě. Budapešť, te čo dáš? Tady jsou ty Gelertovy lázně. Tady se přijeli metrem. Május és ilyen ritmagadás. Budapest, minek ül a világ. A Dunát mennyi szívről elég áll. Vážení, tady je takový vedro, to je hrůza. Jsme durch mokří. Tak se drápeme na vrch Gelert. A až se sem vydrápeme, tak zjistíme, že je to tady zavřený za plotem. A dál se nedostaneme. Pouze před sochu Svobody od jedněch Maďarů jsme zjistili, že celý komplex nad námi, to je Citadela, je zavřený. Tak se nedá nic dělat. No, před námi je tady Budínský hrad. Dál jsou rybářské bašty, ale to už asi rozmazaný. No a na druhém břehu tady je parlament. Vydáváme se tady na Budínský hrad. A teda doufám, že to říkám dobře, že se to jmenuje Budínský hrad. Blížíme se k Budínskému hradu. Naproti je socha Svobody, kde jsme byli a chtěli jsme jít vpravo od ní na Citadelu a to bylo právě zavřené. Teď můžeme jít pěšky nebo po jezdících schodech. Tak jak půjdeme pěšky nebo po schodech? Tak jsme vyjeli po jezdících schodech a pak ještě výtahem. Před námi parlament. Řetězový most.
dále Budínský hrad. Tady vede na hrad lanovka za peníze. No ale tam na druhé straně se dá jet jezdícími schody a výtahem zadarmo. Vigyázz! Fogadás középről, tiszte, leg! Jsme u další památky rybářské bašty. Tady to nejsou přímo rybářské bašty. To je Matyášův kostel, který byl postaven v roce nějak 1000 a něco. Pak ho zdevastovali Mongolové a byl postaven znovu. A rybářské bašty jsou zde, tady toto. Výhled z rybářských bašt. Parlament. Dunaj. Vlevo je Markétin ostrov, kam také půjdeme. Z rybářských bašt jsme zešli dolů k Dunaji. Tady je Budínský hrad a teď půjdeme přes řetězový most. Jsme na řetězovém mostě. Tam jsme začínali naproti, to je socha Svobody, Citadela. Tady je autobus. Pak jsme zešli dolů, jeli nahoru na Budínský hrad. Tady tomu slunku asi nebude moc nic vidět. A tady vpravo jsou rybářské bašty. Přecházíme most s výhledem na Parlament a jdeme tady teďka do Pešti. Jdeme z Budína do Pešti. Tak tady za roh jdeme do restaurace, kde byly děcka. A už ani nekoukáme po památkách. Toto je v plánu na zítřek, ale je to nějaká bazilika, teď nevím přesně název, ale... Tak jsme obešli asi 10 restaurací, než jsme si teda nějakou vybrali. Bread and Cafe. Red and Cafe. A sedíme a čekáme, než nám donesou objednané jídlo. Špagety, barbecue, limonády. Tak, kolik je hodin? To na 9. And she didn't care to be that night in Budapest.